Ups, to je nějak moc blízko. Takže já jdu dál. Ahoj, já vás vítám u dnešního videa, potažmo podcastu. Opět záleží, jakou platformu jste si pro poslechnutí tohoto z toho tématu zvolili. Protože dnešní téma je plavání s dětma. Já si uvědomuji, že tenhle ten podcast nebo tohle téma vám dlužím už nějakou dobu. Vím, že jsem se vás ptala i na Instagramu, co by vás třeba na tohle téma zajímalo a přišly mi i nějaké otázky, který jsem vzala v potaz a pevně doufám, že v průběhu tohohle z toho povídání se dozvíte všechno, co potřebujete. Pokud by to tady nezaznělo, tak mi prosím vás klidně napište, já to moc ráda zodpovím, budu-li vidět odpověď. Úplně na úvod by se asi hodilo říct, do jakého klubu chodíme na plavání. A úplně na úvod by se asi hodilo říct, proč jsme si vybrali jako kroužek zrovna plavání a proč vlastně tam docházíme už nějakou dobu. My jsme s plaváním začali, když Elence bylo 6 měsíců, což si myslím, že je ten nejzazší věk, co se týká plavání s dětma v bazénu. Říkám v bazénu, protože samozřejmě vy máte možnost úplně s miminkama, novorozencema chodit na vaničkování, což je úžasný způsob, jak to dítě zase mu pomoct rozvojem, procvičit svaly, unavit ho, pak vám líp spí a podobně. A vaničkování si myslím, že je super věc. My jsme mimochodem vaničkování si pořídili online kurz, myslím, že to bylo od Vandy. Já musím ale říct, že ten online kurz, ano, byla tam ta teorie, bylo tam vysvětlené, jak to máte dělat, což já jsem si říkala, jasně, jednoduchý. Ale potom, když jsem vzala tu Ellen a dala jsem jí do té vany, tak jsem často, nebo mnohdy zjistila, že to jako úplně není tak jednoduchý a že bych potřebovala někoho, kdo se tam ke mně stoupne a řekne mi prostě, jak jí správně držet, protože mi vyklouzává, protože mi nejde tohle a támhle to. Takže asi jako ve všem bych primárně doporučila tu osobní návštěvu. Vím, že teďka byla doba, jaká byla, že to úplně nebylo možné. V tom případě super, prostě online kurzy jsou prima náhrada, ale prostě nic nemá nad ten osobní přístup, kdy vy fakt si to můžete všechno vyzkoušet a hlavně si i potvrdíte to, že to děláte správně. Takže vaňčkování je první věc, na to já jsem nechodila, to jsme teda měli online, ale na plavání jako takový jsme začali chodit v 6 měsících. My jsme si pro plavání s Ellen vybrali klub Kenny, který jsem volila primárně z toho důvodu, že jsem na něj dostala doporučení od osoby, který věřím a která vím, že se v tomhletom vyzná a že prostě ví, kde to je dobrý. Takže to byl pro mě první ukazatel. Druhý ukazatel byla dostupnost, protože samozřejmě jezdíte tam pravidelně, my tam jezdíme dvakrát týdně, nebo když se ty kurzy konají, neberu teďka korunu, tak dvakrát týdně, takže přece jenom chcete mít tu dostupnost jako dobrou, což tohle je v Modřanech a já to mám autem fakt do 15 minut, což beru jako docela fajn. A třetí věc pro mě bylo samozřejmě to fungování jako takový a já musím říct, že se mi moc líbilo, že Kenny klub má slanou vodu. Což nechci křivdit jiným klubům, ale nejsem si jistá, jestli přímo slanou vodu mají. Je mi jasný, že třeba je nějak chlorovaná míň, nebo že je přirozeně uspůsobená tomu, aby v ní mohly být ty malé děti, ale tady mě zaujala přímo tahle ta možnost. Na úvod bych chtěla ještě jednu věc, která si myslím, že je důležitá, aby zazněla. Víte, že já jsem tam vždycky upřímná. Já mám s Kenny klubem spolupráci, ale půl roku jsem tam chodila úplně bez spolupráce, kdy jsme o sobě vůbec nevěděli a já jsem to fakt volila na základě svých rozhodnutí. O to víc mám z toho radost, že vlastně pak jsme se nějak úplně docela náhodou jako propojili a navázali jsme spolupráci, kdy vlastně já tam mám členství a na oplátku za to vám předávám nějak informace, mám možnost pro vás mít různé slevy a akce. Takže doufám, že to je takový jako win-win pro všechny strany. Doufám, že i vy z toho něco budete mít a že kromě těch informací třeba získáte i nějaké ještě jako extra věci. Pro mě je to super ta spolupráce i v tom, že mám jako přístup k informacím, protože třeba tohle z toho video, já jsem s Evou Kedroňovou, což je zakladatelka Kenny klubu, dělala takový jako online rozhovor, kde jsem jí položila pár otázek, který brzy bude na blogu, takže tam z toho můžete všechno přečíst. Jsou tam fakt jako základy, který mě jako člověka, který začne s dítětem plavat, tak zajímají. Takže doufám, že tam se třeba dočtete víc. Myslím, že pár věcí zazní i tady v tom videu, ale každopádně pro mě je tam přidaná hodnota v tom, že ještě jakoby můžu vám předat trošku víc těch informací a vím, že prostě tam jsou ty informace podložené. To mi to dává smysl. Nicméně chtěla jsem tam upřesnit to, že opravdu jsem tam chodila už předtím a že jsem si to vybrala už předtím, než jsme navázali spolupráce a ta spolupráce je taková třešnička na dortu. Mimochodem, Eva Kedroňová má Facebook, kde dělá různý, já nevím, workshopy, live vysílání, má tam různý videa o vývoji psa.
Věřím, že každá maminka jako o Evě Kedroně už někde slyšela, protože ona je fakt jako specialista na vývoj dítěte a podobně. Ale proč tady říkám ten Facebook? Tam je spoustu informací, které máte zadarmo, takže to spíš tady dávám jako tip. Přece jenom, hele, je to zadarmo, dozvíte tam všechno, co potřebujete, takže fakt doporučuju to sledovat. Nic s tím nemáte tím určitě co ztratit. Já jsem si říkala, že by asi bylo fajn vám teďka popsat celý ten proces ve smyslu, jak ta hodina funguje. Protože přece jenom já jsem z toho byla předtím taková jako nesvá, že člověk neví, do čeho jde, co ho tam jako čeká, co si má sebou zabalit, co tam kde bude dělat, kam půjde a co má dělat na jakým v uvozovkách stanovišti. Takže bych vám to ráda nějak popsala s tím, že si myslím, že během toho zodpovím i na nějaké otázky, které mi od vás přišly, protože tam bylo různě na fungování a na různý detaily. To si myslím, že docela jakoby shrneme v rámci tohohle z toho vyprávění nebo popisování toho procesu jako takového. Úplně na úvod chci říct jednu důležitou věc, kterou si myslím, že byste měli využít, a to je taková informativní schůzka, kterou Kenny Club nabízí. To znamená, že předtím, než se vlastně zapíšete na kurz, tak můžete jít na takovou informativní schůzku, kde se dozvíte, co a jak, ukáže se vám to centrum a podobně. A myslím si, že to je dobrý, pokud třeba váháte, tak tohle je něco, co bych využila. Já věřím, že to mají i ostatní centra a že je důležitý si prostě to projít a prohlídnout, kde vám to nejvíc sedí. Hele, budete tam trávit docela dost času, já tam chodím dvakrát týdně a tak i z toho důvodu samozřejmě chcete, aby se tam vycítili dobře, aby to nebylo jako, já jsem na plavání, prostě nelíbí se mi tam. Takže fakt si to obejděte, udějte si ten čas na to, že fakt se tam kouknete. Hele, stejně, jestli si vytipujete dva kluby, tak prostě do těch dvou klubů běžte, vemte tatínky, běžte se vám podívat, koukněte se, jestli vám to sedí nebo ne. A je vystaráno, což si myslím, že je to minimum, co pro to můžete udělat. Přece jenom ta investice do toho plavání tam nějaká je, tak ať třeba potom nelitujete. Já jsem na tu informativní schůzku šla, ale já se přiznám, že já už jsem měla jakoby předtím jasno, že tam chodit chci a tohle bylo takový spíš jenom jakoby ještě utvrzení se v tom, že to je správná volba, ale bylo to hrozně fajn. Paní instruktorka nám vysvětlila, co nás čeká, co si máme připravit na první hodinu, nebo co si vlastně máme brát sebou, ukázala nám to centrum, takže za mě jako doporučuji fakt všema deseti si na tohle co ten čas dát. Případně se podívat aspoň na stránky, pak to nějak projít, což já věřím, že hele, my máme, jsme jako mega zodpovědní v tom, že si děláme docela přípravu, takže ale jenom dávám vědět, že tady ta možnost je. Tak teďka už opravdu k tomu fungování jako takovému. Jak už jsem zmiňovala, my jsme s Alenkou začali chodit od 6 měsíců. Což já docela vzpomínám na to, jak jsem to vždycky plánovala, než jsme tam jeli, jo. Protože to byl proces. Já mám pocit, že jsem celý den směřovala jenom k tomu, že v jednu nebo ve dvě mám být prostě tamhle v klubu v Modřanech na plavání. Protože jsem s Ellen od rána jsem to udělala tak, protože ona jedla, že každý 2-3 hodiny, fakt jako přesně. Takže já od rána to prostě dávala tak, aby mi spala po cestě tam v autě, aby byla odpočinutá, abych jí dala najíst přesně předtím, aby jí nebylo špatně, aby vyšlo kojení hnedka po plavání. Jako, hele, time management level 1000, jako opravdu naplánovat to. Od rána jsem se potila, aby mi to prostě vycházelo a jako byla v dobrý náladě. Musím říct, že se mi to dařilo a jsem za to fakt ráda, vždycky mi to vyšlo a Ellen byla jako skvěle nalazená. Stalo se mi dvakrát, že byla unavená, ale jako jinak. Musím si zatleskat, výborně jsem to zvládla. Nevím, co mě čeká teďka, protože přece jenom jak byla korona, byl lockdown, tak kurzy se uzavřely, to je i důvod, proč teda tohle video vydávám až teď a článek, protože mi to přišlo, to nedává smysl, když je všechno zavřený, že přece jenom jako se nemůžete nikam přihlásit, teďka se neotvíraly nový kurzy, takže proto to dělám i teď, abyste třeba stihli se přihlásit na ty následující, stihli jste ještě nějaký volný místa a podobně. Nicméně s tím lockdownem jsem chtěla říct to, že jsem zvědavá, jak to teďka bude s Elí, protože jsme tam nebyli nějaký 2 měsíce, teďka už je jí rok a za ty 2 měsíce se dozměnila její povaha v tom, že už si jako nechá líbit to, co se jí nechce. Prostě nedonutíte jí dělat něco, co se jí nelíbí. Proto jsem docela zvědavá, jak nám to třeba půjde, jestli se bude chtít potápět, jestli vůbec plavání bude bavit, protože tam jakoby 2 měsíce nebyla, jestli nebude z toho překvapena, ale uvidíme, jako jsem na to zvědavá, i když my se s Martinem těšíme, že budeme chodit, protože nás to fakt baví. Ale zase k tomu se dostanu, já hrozně předbíhám. Takže zpátky na začátek. Tak vy tam přijdete do šatny, kde si vlastně odložíte boty a bundy, s tím, že je tam jedna zajímavá věc, že se tam všichni převlíkají do bílejch ponožek, do čistých bílejch ponožek. To znamená, že ne, že přijdete v bílejch ponožkách a ty si necháte, prostě i když přijdete v bílejch ponožkách, tak si je převlíkáte za čistý bílý.
Důvod je úplně jednoduchý, je to z důvodu hygieny. Vy všude, kde potom chodíte, chodíte v ponožkách a vemte si, že po těch ploších, po těch vlastně kobercích se plazejí děti. Jsou tam i malí děti, děti se tam různě prostě plácají a samozřejmě ta hygiena kor u těch dětí je jako na prvním místě a oni na to opravdu hodně dbají. I proto bílé ponožky, protože na bílých ponožkách hnedka vidíte, jestli má někdo špinavý nebo ne, to je takový jako úplně jednoduchý ukazatel. Ale to se mi líbí, že prostě fakt na tu hygienu tam dbá, což jako upřímně doufám, že to by tak mělo být všude. Ale tady docela mi přišlo zajímavý ty bílé ponožky, že to je takové jako, že vždycky vlastně, když odjíždím, tak koukám nejenom, jestli mám plavky, ale jestli mám bílé ponožky, což je vždycky vtipný. Ale že tam přijdete, tam se vlastně převlíknete, jakoby do těch ponožek čistých a jdete dál do šatny. V téhle tý vlastně jakoby hlavní šatně se převlíknete do sportovního. A to z toho důvodu, že ještě předtím, než jdete plavat, tak předtím je 20-minutový cvičení. Což jsem zapomněla zmínit, že to byl tak jeden z důvodů, který se mi líbil, že vlastně ten kurz má, že to není jenom o plavání, ale je to i o cvičení, který je důležitý v tom, že vy zase si jakoby líp nacvičíte to držení toho dítěte, můžete se tam vlastně s tou instruktorkou podívat i na vývoj, ona vám třeba dá nějaký tipy, co máte dělat, co máte trénovat, jestli se vyvíjí dobře, jestli vlastně ten posun, který dělá, je takovej a makovej. Což je dobrý, jako, hele, my máme instruktorku Janu, která je prostě naprosto nejlepší. Ona si fakt z začátku pamatuje všechny jména, pamatuje si jak dítě, tak rodiče a sype to tam na vás, prostě hnedka přijdete a ona ví. Ještě je opravdu je skvělá, jako já doufám, že se tím nezamezím třeba to, že mi pak vyfouknete místo v kurzu, jo. Ale jestli můžete, tak běžte k Janě, protože Jana v Modřanech, to je prostě fakt ta hvězda. Na ní opravdu těším, to je zvláštní, jak se s někým můžete jako vybudovat vztah, i když takhle vídáte jen tak, ale opravdu je to hrozně fajn ženská. To mi vlastně připomíná ještě jednu věc, že Kenny Club nemá jenom plavání, ale mají tam i něžná náruč, vaničkování, nějaký hrátky s dětmi, něco takového. Takže i pokud třeba řešíte přesně držení dítěte, vývoj a jsem předvedla, kdo kouká na video, tak já tady poprvé zase dneska mám mávací těma rukama, co tady předvádím, nevím. Ale takže v tomhle to mi to taky přijde fajn, že opravdu si můžete koupit i jiný kurz a že opravdu tam máte i tu možnost vlastně jiných kurzů. Ale to odbočuju, ale přijdeme, že když jsem u těch informací, tak ať vám to rovnou předám takhle v ucelené formě. Nicméně to plavání je důležitý právě i z toho důvodu. Plus samozřejmě socializace, což je náplň celého toho kurzu. Jakmile chodíte kamkoliv, kde jsou děti, tak to vaše dítě už socializujete ho, zvykáte ho na kolektiv. Ellen to miluje. Jako ona, když vidí děti, ona tam je tak strašně nadšená, že jako fakt vždycky mám, úplně se tam teďka snad začínám ještě víc těšit, jak o tom mluvím, protože opravdu to dítě jako je tam šťastný, což v závěru pro vás jako pro mámu je že ten cíl hlavní. Takže z začátku vlastně cvičíme. To cvičení probíhá formou, že u toho zpíváme a různě s těma dětma děláme cviky. Musím říct, že ze začátku mi to přišlo docela dost vtipný, protože prostě vy to dítě máte, tomu se říká kabelka, tak ho držíte, běháte a prostě zpíváte utíkej, kapčo, utíkej. A já jsem se jako mnohdy v duchu dost smála, říkala jsem si, tyjo, prostě dospělí ženský tady takhle šaškujou. Ale ono to všechno má samozřejmě svůj význam, protože vy děláte všechno hrou, jak zpíváte, tak zase prostě všechno tohle to dává smysl, já jsem dělala tady jako nemusím zabíhat do detailů, že tomu určitě rozumíte. Nicméně tohle to byly začátky, kdy vlastně teda jsme cvičili především tak, že jsme je drželi, plus teďka, jak už vlastně je Ellen starší a ve chvíli, kdy už nějak jakoby se plazej nebo už chodí, tak jsou tam přidaný ještě různý další věci, s tím, že třeba my jsme naposledy jsme měli různě třeba překážkový dráhy, že děti různě lezly na takový jakoby žebříky, na lavici, přelejzali jakoby schody takový gumový, zkrátka už jakoby zase se posouváte někam dál, už to není jenom o tom, že s nima zpíváte, ale dáváte jim i tu možnost vlastně tohodle, z toho zlepšování těch vlastně jakoby motorických schopností. Tak. Potom, co vlastně úplně o těch 20 minut, kde teda takhle cvičíte, což mimochodem je i fajn, že víte, jak to dítě držet potom třeba i v té vodě, že se to jakoby nacvičíte a pak v té vodě nejste překvapený. Tak to mi taky přijde dobrý. Tak přecházíte do druhé šatny, která je vlastně už u bazénu. Tam se svlíkáte do naha a jdete do sprch. Mimochodem, sebou si vždycky všude po celém tom jakoby centru nosíte takový nákupní košík, ve kterém máte přendaný ty věci, co potřebujete zrovna na to cvičení nebo na to plavání. To znamená, já vám vždycky házím ručník, mejdlo, plavky, plavecký čepice a potapěcký brejle. Mimochodem, zase zajímavost, vím, že na to byl dotaz, protože někdo mi psal, proč má Elenka koupací čepici, když je takhle malá. Prosím vás, je to z toho důvodu, že zase hygiena. Ano, i těm dětem prostě padají vlásky, plus je super je na to zvykat, na tu čepičku od malička, protože do budoucna většinou to ty kurzy vyžadují, protože prostě z hygienických důvodů je to mnohem lepší. I mi přijde logicky, že to mají ty rodiče, protože víte, že díky tomu prostě
zase uchráníte ten bazén od nějakých jako nečistot a zanášení a podobně. Takže mě to jako dává smysl a vlastně vůbec jsem se nad tím předtím nepozastavovala. Takže máte košík, kde máte všechny tyhle věci, jdete do šatny, kde se převlíkáte už do bazénu. Jak jsem říkala, dosprch jdete nazí, zase hygiena, celý se tam musíte osprchovat, umýt mýdlem, zároveň umýváte i to dítě taky mýdlem, že jo, zadeček a podobně. Oblíkáte se do plavek a jdete k bazénu. V bazénu jste 30 minut, kdy zase to cvičení jako takový probíhá tou formou, že zpíváte, různě vlastně tam ty děti zvykáte na tu vodu a úžasný na tom je. A tady je jedna úžasná věc, která mě opravdu zaujala a na kterou jsem se vlastně ptala i Evy Kedroňový, proč tomu tak je. Že já jsem dřív i jsem vlastně slyšela, že ve spoustě centrech se děti potápějí na signál. To znamená, že uděláte 3, 2, 1 a potopíte to dítě. Mě překvapilo, že tady tomu tak není a ptala jsem se proč a vlastně Eva mi vysvětlila, že začátku to tak taky měli, protože ona byla, to se možná nezmiňovala, opravdu ta první, která jsem to plavání s dětma přinesla a která s tím začala, mimochodem doporučit fakt ten článek přečíst, protože tam je moc hezký začátek, jak ona začínala a vzniklo to úplně jenom z toho, že fakt chtěla pomáhat maminkám. Což vždycky tohle jako vždycky cením, že někdo má takový přístup. Ale každopádně, ona to taky tak měla, že vlastně začala s tím, že ona to vlastně zavedla, že uděláte 3, 2, 1, potopit se. Ale postupem těch let zjistila, že to pro to dítě není úplně dobrý a že jim to působí šok a je to hodně proti jejich vůli. Kdy oni dělali i různě fotky pod vodou, fakt to zkoumali a zjistili, že je mnohem lepší zvolit způsob napodobování. Víte, že děti jsou prostě houby a napodobují všechno, co děláte vy. Takže oni zvolili to, že ta metoda, kterou vy vlastně plavete. Vy všechno, co děláte, tak ukazujete tomu dítěti, že to je v pohodě. To znamená, že já si pamatuju, že třeba ty první lekce jsme se potápili jenom my rodiče. Že jsme vlastně drželi to dítě nad vodou a jestli jsme ho dělali, kde je máma, potopili jsme se pod vodu, vykoukli jsme na ně, oni se smáli a vlastně zjistili, nebo okoukali od vás to potápění jako takový. Pak jsme přidávali to, že spolu potápíte to dítě, ale bez jakéhokoliv znamení. Mimochodem, u toho znamení jsem ještě četla to, že to třeba není dobrý v tom, že jak uděláte 3, 2, 1, tak to dítě, jak se nadechne, jako by už se připraví na toto, tak třeba se může stát, že se jakoby lehce přitopí, protože se nadechne třeba pozdě. Takže tahle metoda mě zaujala, že je jiná. A já jsem si říkala, jasně, ty, to dává smysl. Ukaž tomu dítěti, že to je v pohodě, ukaž mu, jak se potápíš ty, a ono to bude chtít dělat taky. Takový jako logický, no nevím. Každopádně, takže takhle různě jsme tam cvičili. Teďka kdybych dělala třeba příklad, různě jsme jakoby plavali nad vodou, zpívali, houpali. V začátku je to takový hodně jako mírný, myslím, že občas třeba dvakrát za tu hodinu se potopíte, aby to dítě se zvykalo. A postupem času vlastně přidáváte různý prvky. Já nevím, třeba když to přirovnám s tím, co jsme dělali o x měsíců později, třeba když Alence bylo už těch 10 měsíců, tak třeba děláte to, že je posazujete na břeh a vlastně to dítě za váma skáče, že opravdu jakoby spadne a skočí za váma. Což Alenku hrozně bavilo, i když musím říct, že třeba po druhý to zase nebavilo, že taky jako záleží, jaký to dítě má náladu, jo, abyste hnedka z toho třeba neměli strach, ale vím, že když jsme to dělali poprvé, tak ta se řechtala a skákala tam jako blázen. Nebo třeba jsme dělali to, že se spolu potápíme a proplaváváme pod vodou obručí, což mi začátku, když mi říkali, tak teďka proplavete jako obručí s dítětem, tak úplně ježišmarja, to nebudu dělat, to nezvládnu, ale bylo to super. Nebo jsme si třeba mezi sebou posílali děti, to jsme dělali jenom jednou a musím říct, že doteďka z toho mám trošku trauma, protože jakmile máte zodpovědnost za jiný dítě, tak jako musím říct, že to docela je oříšek, no, protože nejenom, že sledujete to svoje dítě, jako jestli ho chytáte, ale zároveň posíláte jako cizí dítě, jestli prostě dvě maminky mezi sebou pošlou dítě pod vodou, no. Takže to bylo docela zážitek s tím, že samozřejmě vy znáte to svoje dítě. Já jsem měla chlapečka, který třeba byl zvyklý na jiný styl, takže jsem ho poslala nějak špatně a myslím, že jako jsem ho lehce přitopla. Takže do to teď musím říct, že to mám trošku v sobě, je mi to jako líto, že jsem ho prostě neposlala úplně dobře, ale takže tak, ale takže vy pak opravdu přidáváte a cílem je to, že to dítě je opravdu schopný plavat pod vodou, naučí se plavat a prostě s tou vodou ho seznámíte a ono se s ní zžije. To je ten podle mě jako hlavní cíl. Takže tohle vlastně je průběh v tom bazénu. Po plavání jdeme zase do šaten, lépe řečeno do sprch, kde se zase osprchujeme mýdlem, potom jdeme do takový šatny, jakoby tý bazénový, kde ty děti se mažou krémem, dává se jim samozřejmě plínka, oblíkají se a následně jdete do hlavní šatny, kde se už převlíkáte i vy, balíte se a jdete dál. Super je, a to taky myslím, že mají snad všechny centra, je to, že tam je nějaký zázemí. V kiniklubu je tam přímo, je tam i bar, kde si můžete koupit jídlo, pití, máte tam i vlastně, ono totiž kiniklub má i
obchod, kde můžete kupovat různý propriety právě na motorický vývoj, do bazénu, do vody a takhle. Takže tam se to dá přímo i taky kupovat, ale co je důležité, tam máte vlastně zázemí se stolečkama, s mikrovlnkou, že tam to dítě můžete i nakrmit. Co mně se líbilo, že to tam je rozdělený na části podle věku. Je tam batolecí část, novorozenecká část a taková jako společná hrnička. Proč batolecí a novorozenecká? Vy, když máte úplně malinký miminko novorozeně, tak samozřejmě to potřebuje trošku jiný klid kolem sebe. Takže když tam třeba kojíte, tak víte, že jste v klidu někde jakoby schovaný. Zároveň, když máte dítě, který se už batolí, tak zase víte, že jste někde, kde jakoby má svůj prostor, že se tam třeba neuhodí a podobně. V tomhle tom se mi to docela líbilo, tak to je takový jako můj poznatek. Ani nevím, jestli to někde takhle inzerujou, ale na mě to vlastně udělalo dobrý dojem. No a potom teda, když nakrmíte, tak samozřejmě odcházíte, jo, to už je ten závěr. Ale tohle to je nějaký jakoby úplně stručně řečený, jak to tam probíhá. Já jsem se paní Kedroňový ptala i na to, jestli vlastně plavání je vhodný pro všechny děti. Jestli jako se může stát, že nějaký dítě, já nevím, pro něj voda není vhodná, protože ji prostě nemá rádo. Jestli když tam to dítě brečí, tak to znamená, že jako hele, to nepůjde, přestaneme kurz navštěvovat. A paní Kedroňová mi moc hezky odpověděla, protože říkala, že plavání je vlastně vhodný pro každýho. A to, když třeba to dítě brečí, tak to neznamená, že musíte být vytrvalejší a jo, ono to překoná. Ale znamená to, že když pláče, tak asi potřebuje trošku jiný přístup. To znamená, že třeba musíte s ním být té lekci pomalejší, potřebuje jinou manipulaci a podobně. Což zase je něco, co samozřejmě sledují ty instruktoři. Takže my třeba, já si vzpomínám, že jsme taky měli v kurzu děťátko, který plakalo. Fakt jako každou hodinu vždycky přišel v nějakou chvíli řev. Ta maminka už byla zoufalá. Já jsem se říkala, ta už to podle mě vzdá, protože už mi přišlo, že je z toho taková vyčerpaná. Ale vlastně docílili toho, mám pocit, že potom to přestalo, protože přesně ta instruktorka, když jsme dělali něco, co zjistila, že tomu dítěti nedělá dobře, nebo nechce to dělat, tak řekla, hele, tohle to vy teďka nedělejte, aby se si klidně nakraj, tam se jako pomazlete, uklidněte ji a pak se zase vrátíme zpátky do toho prostě koloběhu. Což je přesně to, co vy potřebujete. Potřebujete někoho, kdo vás nějak sleduje a máte tam ten osobní přístup, ačkoliv jste ve skupině a prostě nenutí vás a vlastně to zaměřuje opravdu tomu, co to vaše dítě zrovna v tu chvíli potřebuje. Takže to je takový příklad. Takže ano, plavání je vhodný pro každýho, jenom prostě záleží, jaký způsob a jaký vlastně ten přístup k němu zvolíte. Samozřejmě, pokud je to dítě nemocný, má nějakou nemoc, má, nevím, ekzémy, plísně, nemůže do bazénu, ano, to je zase třeba trošku jiná věc, ačkoliv tady je fajn, že ta voda je opravdu slaná, což je i takový, pokud se nepletu, jako nějaký protizánětlivý účinek, ale rozumíte mi, pokud trpí na nějaký prostě onemocnění a nemluvím jenom o chřipce nebo o rýmě, tak asi to není úplně jako vhodný a je lepší se třeba poradit, jestli plavání je zrovna to vhodný pro to vaše děťátko. Abych to závěrem nějak shrnula, tak mě plavání s Ellen baví fakt moc. My jsme zvolili verzi 2x týdně a jsem za to ráda, protože samozřejmě čím častěji chodíte, tím v vozovkách rychlejší postupy tam jsou a tím jakoby je to pro vás jednodušší, protože jednou týdně je taky super, pokud se rozhodnete, ale třeba dvakrát to dítě se s tím jakoby má prostě víc příležitosti, jak se s tou vodou zžít, já nevím, dává to smysl, co říkám. Každopádně mě to fakt baví a říkám to úplně upřímně, i proto jsem tu spolupráci přijala v tom pokračování a v tom bych vám o tom mohla říct, protože podle mě to plavání fakt pro ty děti dává smysl. Je to nejenom prostě s ohledem nějaký psychosomatický vývoj, ale i na, já vím, že to zní jako divně, ale prohlubování toho vztahu. Vy s tím dítětem jste najednou jako napojení a to je zase spojení, které já prostě nemám ráda. Ale je to tak, vy prostě najednou spolu máte tu aktivitu v tom bazénu, ještě je to jako legrace, my tam fakt, nebo my tam těšíme, už zase mluvím v tom možným tvaru, ale já fakt věřím, že i Elenku to baví, protože vždycky je nadšená. A hlavně vždycky mi totálně vytune v autě, že vidí, že je z toho prostě unavená. A jako Myslím, že mi docela dobře spí. Těším se, že to teďka zařadíme, protože jak už je přece jenom přes ten rok, tak potřebuje čím dál tím víc aktivit. A teďka v zimě chodit ven jako je docela náročný na ty procházky, no, kdy už jako ona chce vylizat z kočáru, musí se vždycky nabalit. Takže na tohle se opravdu těším a doporučuju to rozhodně fakt všem, kdo chtějí jako s dítětem mít nějakou takovouhle nejenom společnou aktivitu, ale kdo třeba chce těm dětem ještě něco jako přidat. Navíc, já vím, že je to zase, ano, otázka nějaký finanční stránky, ale já se snažím vám ukazovat tipy na to, co fakt dává smysl. A dělala jsem teďka tipy na dárky, kde jsem vám přímo říkala, co dává smysl, co nahradit, co si třeba radši sehnat někde v bazaru, co prostě nekupovat, protože jsou vyhozený peníze. A věřím, že třeba i tímhle tím, když trošku dáte dohromady i tyhle ty věci, tak jakoby ušetříte na ty věci, které dávají smysl, protože spousta věcí, co si budeme, jsou takový jako taháky a
peněz a my máme jako máme pocit, že to ale musíme koupit, když někdo je to skvělý, ale ne vždycky tomu tak je. Takže věřte tomu, že já vám doporučuji jenom věci, za kterými si stojím a který fakt prostě vám můžu říct, že pro ty děti jako dávají smysl. Takže ano, i když je to něco dražšího, tak prostě se to dá nějak vždycky udělat. Plus, myslím si, že i některé pojišťovny na tohle plavání s dětma přispívají. Takže třeba se na to podívejte, jak to máte u vás. Já jsem u VZP a myslím si, že tam nějaký příspěvek je. Třeba, hele, nemusí být nějak extra velký, ale víte, jak to je. Korunka ke korunce a je to. Tak jo, tak to by bylo asi z dnešního videa všechno. Já doufám, že jsem vám nějak předala, co jsem chtěla. Pokud ne, něco jsem vynechala, prosím vás, napište mi. Já budu ráda, když vám budu moct cokoliv objasnit, když si nebudete vědět rady, pokud to teda budu vědět, pokud nebudu, bude to třeba otázka přímo na paní Kedroňovou. Můžu se zkusit doptat a třeba to doplnit. Plus nezapomeňte se podívat potom na ten článek, protože věřím, že zase tam najdete něco, co a vám trošku víc představí vůbec, jak to na ten Kenny Club funguje a možná i víc pochopíte, proč jsem si ho zvolila. Tak jo, děkuju moc, že jste se dívali, mějte se krásně a dětským kroužkům zdar. Čau.